Tak jsem tady ještě stále v takové perníkové chaloupce u Šárky perníkářky v Beskydech a už se odsud chystám, už se chystám do Rumunska, kde začnu připravovat tu naší velkou pouť, doprovázenou pouť z vesnice Rovensko do vesnice Šumice. Bude to takový velmi zvláštní, novej, hezký projekt, který jsme dali dohromady s Jankem Sedlářem a půjde tam o to, že nebudeme jenom putovat, a nebudeme jenom trénovat zenovým způsobem a nebude to jenom o disciplinaci a jenom o těle, bude to i hodně o emoční práci, bude to hodně o jemnosti, bude to hodně o návštěvách a o takovém pestrém variabilním programu, kdy my budeme navštěvovat ty vesničany místní, budeme se učit o jejich způsobu života trošku, bude to propojené určitě s nějakou malou přednáškou o mých zkušenostech v Banátu a s místním životem. Budeme taky navštěvovat lidi, co se tam přistěhovali do Banátu, do Rumunska, protože chtěli opustit konzumní systém a žít blíž přírodě a taky se podíváme, jak se jim to povedlo za pár let bivakování a pobývání v Banátu. No a pak budeme ten 60-kilometrový pochod, který běžně chodíme za 3 dny při mých tichých workshopech, ale tentokrát dopůjdeme 4 dny, takže to bude takové uvolněnější, mnohem víc si užijeme tu krajinu, mnohem víc si budeme povídat, nebude to tiché a bude tam mnohem víc takových jemných cvičeníček na cestu do sebe. No, cestu do těla, do svýho emočního těla, do svýho mentálního těla a do krajiny. No. A pak pojedeme do Šumice, dojdeme do Šumice, do toho mého ašrámu Kolíba a tam budeme mít malé takové workshopečky a workshopy, ať už to bude malování, nebo sauna, anebo japonská cesta těla, když třeba bude zima, tak se přesuneme i do vesničky Šumice, do místního kulturáku. A budeme chodit na výlety, třeba půjdeme, myslím, že bychom si mohli dát výlet i do pravoslavného kláštera nedalekého, kde se zase seznámíme s touhle tradicí křesťanskou, místní a klášterní. A budeme tak chodit i po okolí té Šumice, která je nádherná, která je divoká, která je česká a která je úplně leží na úpatí pohoří Almaš. No. A tam už na nás bude čekat i Šárka perníkářka, která bydlí tady v té krásné chaloupce v Beskydech, aby nám tam navařila a taky něco pověděla o svém životě tady, o trošku o soběstačnosti a o takových těch jemnějších vrstvách permakultury a života v přírodě. No, takže bude to nové, bude to hezké, bude to, myslím, dost uvolněné, ale přitom hluboké a inspirující. V to věřím moc a moc se na to těším, takže tohle je ještě taková moje pozvánka za sebe do Banátu na doprovázenou pouť mezi 18. a 25. zářím. Tak se ještě přihlašte, jestli máte chuť. Zatím. Čau es.